V rámci Evropského dne mozku proběhlo i v Hradci Králové zábavně vzdělávací odpoledne oslavy dne mozku aneb odpoledne s vlastní hlavou. Akce se uskutečnila v prostorách konferenčního sálu studijní a vědecké knihovny v Hradci Králové. Tak oslavit dne mozku aneb odpoledne s vlastní hlavou nám letos probíhá 100% podruhé, předtím byl ještě ročník 2011. Teď tam máme v sále asi 50 lidí, teď jsme zrovna začali. Chystá se nám tady přednáška o zdravé výživě, teď se povídá o intuitivním vidění, tedy vidění se zakrytýma očima. Spolu pořádáme společně se studijní vědeckou knihovnou Hradci Králové. Jinak hlavním pořadatelem je agentura Comservice.com, což je základem PR agentura, ale máme neurolaboratoř. Takže s těmihle našimi přístroji na trénink koncentrace a s těmi našimi mentálními kouči děláme i takovéhle akce pro veřejnost. Krom toho, že trénujeme sportovce, manažery, také seniory na podporu kognitivních funkcí a děti s poruchou pozornosti, tak děláme i takovéhle akce, večírky a tak podobně, takové oddychovky, nejenom ty vážné věci. A ještě nás od půl páté čeká turnaj ve hře Mindball, což je hra, kde se přetlačujete o kuličku, ale jenom pouze silou svého vlastního soustředění. Jenom tím, jak se soustředíte, tak přetlačujete kuličku do branky soupeře, takže tady potom uděláme souboj týmu po třech lidech, na každé straně tři, a ta vlastně koncentrace jich se sčítá, takže který tým se nejvíce soustředí, tak ten vyhraje. Další videa nebo reportáže z Hradce Králové naleznete na našich webových stránkách tv-puls.cz nebo v následujících odkazech.